kopání. Protože samozřejmě ve vás působí ďábel, který nenávidí Krista, nenávidí jeho dílo, nenávidí, že prohrál a že ho zbavil té jediné moci, kterou měl, a to sice smrti. Že nyní i vy máte možnost na vykoupení, ale nechce, abyste to věděli, protože tím pádem by on zase prohrál po druhé. Madonna, jak jsem už říkal, jeho nástroj. A Madonna je stělesněním všeho toho, co Bůh nenávidí. Od oblečení přes její myšlenky až po text jejich písní. Nejde o to ani tady Madonu, jde o to vás získat, a abyste se stali vojáky Krista Ježíše. Narukovali do armády a bojovali pro živého Boha, který tolik bojoval pro vás prvně. Který vás nenechal osamocené, říkal, že jde, aby vám připravil místo. A jestliže šel, aby vám připravil místo, znovu se vrátí, aby vás vzal tam, kde vám to místo připravil. To místo není udělané lidskýma rukama, to místo je nepomíjitelný příbytek u Boha, u Otce, v jeho věčné slávě, radosti a potěšení. Dobrý večer, já vás poprosím, abyste opustili tohle, co je soukromý pozemek. Jo. Kdybyste ho opustili a šli minimálně za... Za tu bránu, jo? Ano. Tam už to není soukromý pozemek. Tam to soukromý pozemek není, tam je to soukromý pozemek, tak já vás požádám, kdybyste ho opustili. Jasně, budeme spolupracovat. Mě to neustále uváží. To řešíme, jo? Jo, jsme poslali, my jsme poslali za ale jenom, že aby opustili soukromý pozemek. My to řešíme, Já už moc vlastně jako nemůžu. Počkej, já to vytvořím.